docela dost lepší. Určitě mám víc výdržem. Aha. No, kritik sice, ale já mu dám zase víc hitů, ne? Měl by se mu dát víc hitů, aspoň 4, 5. 1, 2, 3. Uvidíme. Ty bláho, nakonec to nevyhrál. Zkusím to ještě jednou. Vyhrál jsem level 43. OK. Jako tenhle ten berserk mě zatím velice baví. Velice, vážně velice. Čus, bus, bambus, zdravím všechny lipíky a lipičice. Tentokrát se mi to povedlo. Je pondělí a máme tady hru Shake and Fidget. Když se podíváme na tuhle postavu, tak v minulém díle mám takové tušení level 35, 34. Teďka má level 40. Takže zase nějaký ten posun. Staty můžete vidět, že teďka mám zrovna jako docela good až na tu výdrž, protože obratnost mi teďka přidává ten lektvar, že jo, takže obratnost 842 na level 40 jako docela jako OK, není to zase nic světoborného, ale dá se to, ale ta výdrž jako 400, to je vážně málo. Tak, tady máme cech, na někoho útočíme a připojíme se na obranu. Jak tady vidíte třeba Zambatra level 39, Reitra level 28, tady už to teďka, jako hraje to ale jenom občas, ale hraje. Takže si, ještě jsem chtěl jednu věc, já mám furt toho Griffina Draka, tady toho Griffina Draka a já jsem to pochopil tak, že podstatně efektivnější než podlý Draco Griffin. Ekologická odměna 92,4 goldů. Já jsem to pochopil tak, že těch 92,4 goldů máte za jako každou hospodu plus. Nevím, jestli to tak je, pokud to tak je, tak mi to napište do komentářů. A možná bych zkusil podzemo, akorát no možná. Já mám totiž štěstí taky docela malé, ale kolik to stojí? No, a teďka zrovna ani nemám moc goldy. Zkusíme podzemon. Tady mám 46, tady 48 dokonce, takže 46 je teďka nejmenší level v podzemu. Akorát tomu nedávám moc šancí, protože on má o dost víc výdrže, ale já mám zase o něco málo víc obratnosti, takže možná uvidíme. Vyhrál jsem o 6 levelů vyšší, tak to si uložíme. A co jsme dostali? Dostali jsme epickou přilbu, která má všechno určitě lepší, takže si dáme, tohle prodáme. Dáme si tady hospodu. Teďka byl zrovna víkend na zkušenosti, takže jsem ty zkušenosti trošku jako nabral. A taky docela i z těch podzemek. Tady mám další postavy, které hraju. Na tom českém level 33 se mi docela daří. Což jako teďka úplně vloženě nemůžu říct o tom kouzelníkovi, protože aha, 3x zvýš atribut obratnost. 3x zvýšíme atribut obratnost a dostaneme 4780 zkušeností. No, lepší než nic. Vylepšíme se akademii, protože zkušenosti prostě potřebujeme. Zkusíme na někoho zaútočit. Jo, tady se to zrovna jako docela daří, ta pevnost není moc opevněná. Tak, to vyhráme úplně s přehledem. Takže, aha. Tenhle už je o poznání lepší, ale tenhle je úplně noob. Tak úplně v pohodě. Mimochodem jsme ještě točili teďka před pár hodinama, asi před 3 hodinama, kanál na Grionův channel. Tak se podívejte dolů do popisku, budete tam mít odkaz na to video. Je to video z fotbalu. Hráli jsme tam takový challenge, že se musíte strefit do
pravého nebo levého horního rohu brány. Docela zajímavý challenge. Nakonec jsme ho s Grionem vyhráli. Oba jsme měli po 2 bodech. Takže se běžte podívat do popisku. Tak. Tohle je level 42. Já jsem ten level, tohle tu postavu jsem začal později. Asi o 2 nebo 3 týdny později, než jsem začal tu prvotní. Která je teďka 40 a prostě berserky předběhly ještě. Uvidíme, jak se s ním bude hrát dál, ale viděli jste sami v té hospodě, že prostě jako jo, má to své plusy i minusy samozřejmě, jako každá jiná klasa, ale přece jenom jako berserk do prčic. Když se mu zadaří, tak se mu zadaří, jako prostě třeba 5 hitů za sebou. A nebo třeba 10 hitů za sebou, to je prostě... To teďka zrovna asi mi přijde jako nejlepší schopnost, co můžete mít. Zároveň ale prostě, když se ten berserk nenaštve, ani jednou, tak klidně může prohrát i hospodu, což je jako docela voprus někdy, když prostě 3krát za sebou prohrajete hospodu, tak mám za tu postavu. Tak tady jsem připravený, já už se fakt těším, až budu moct i do cechovního portálu. Jak můžete vidět, tak staty na téhle postavě mám stat úplně nejlepší. Zkusil bych možná i podzemí, teďka mám tady nové 52, ale tady bude určitě někdo nižší, jestli mám tady 48, ok, takže 46. Toho jsem teďka dal s tím lučišníkem, tak uvidíme. Ty staty mám docela dost lepší, určitě mám víc výdržem. Aha. Kritik sice, ale já mu dám zase víc hitů, ne? Měl by se mu dát víc hitů, aspoň 4, 5. 1, 2, 3. Uvidíme. Ty bláho, nakonec jsem to nevyhrál. Zkusím to ještě jednou. Vyhrál jsem level 43. OK. Jako tenhle ten berserk mě zatím velice baví. Velice, vážně velice. Pak je tady postava z mezinárodního setu 42. Která jako jo. Dá se. Zase je to lučišník. Takže tak. Tak se podívejte do popisku a tohle je asi všechno z tohohle videa. Tak doufám, že se video líbilo, dejte like a zatím mějte se, bambusáci.